sobotu 11. května se v okolí Rudice uskutečnilo okresní kolo závodu vlčat a světlušek. Akci, která se tradičně koná jednou za 2 roky, letos pořádalo naše skautské středisko Jedovnice. Tento rok přijelo soutěžit celkem 36 hlídek z celého okresu, tedy zhruba 230 dětí ve věku 6 až 11 let. Po přivítání organizátory a panem starostou Rudice zazněla skautská hymna. Děti se také na nástupu dozvěděly, že vikingové potřebují jejich pomoc se zháněním léků po okolí pro zraněného draka bez zubku. Soutěžní týmy tak postupně vyrážely na trasu kolem lomu Seč a Propadání až k Jedovnické čističce, kde na ně čekalo celkem 9 stanovišť. Ta byla zaměřena na různé oblasti. Závodníci například museli ošetřit zraněné vikingy, prokázat svou fyzickou zdatnost či pojmenovat naše rostliny a živočichy. Hodily se jim tábornické dovednosti, které se naučili ve skautu, ale i kompetence moderní doby, jako třeba orientace na internetu. Bodovala se i znalost národních a skautských reálií nebo šetrné chování k životnímu prostředí. Na jiném stanovišti se hlídky otestovaly své logické myšlení a oblíbeným úkolem byla také příprava chleba na svačinu. Před startem či po něm mohly děti navštívit větrný mlýn v Rudici, pochutnat si na řízku s bramborem nebo si vyzkoušet aktivity doprovodného programu. Po 5. hodině se opět ukázali vikingové a také s přispěním dětí vyléčený drak bez zubka. Následovalo poděkování všem zúčastněným a také očekávané vyhlášení 3 nejúspěšnějších družin z dívčí a chlapecké kategorie. Oddíly z Jedovnic vyslali na závod 4 hlídky. V dívčí kategorii se na 14. místě umístila družina Lvíčat a družina Mravopírků obsadila 4. místo. U kluků pak družina Šelem dosáhla na 11. příčku a hlídce stíhaček zajistilo 3. místo postup do krajského kola, které proběhne v červnu. Absolutním vítězem závodu se pak pro letošek stala družina Rysů z Boskovic. Velký obdiv si ale zaslouží všichni malí závodníci, kteří celodenní akci zvládli a do úkolů se pouštěli s plným nasazením.